Mikrofonu trenér pardubického Dynama, pan Tomáš Jirku po dnešním utkání tady ve Frýdku Místku. Pane trenére, před dneškem 6 výher, dnes 6 gólů, bohužel ve vaší síti, tak jak je vaše hodnocení zápasu? Moje hodnocení asi bude velmi stručný a neúplně pozitivní. My jsme sem přijeli ve výrazně oslabené sestavě, možná bych to upřesnil, s hodně mladým kádrem, dneska extrémně, zejména v obraně, a ono se to promítlo do toho utkání a neodehráli jsme ho dobře, absolutně jsme ho nezvládli a soupeř zaslouženě zvítězil, takže mu gratuluji. Tak rozhodl hlavně kolektivní výkon. Hrali jsme na 4 kompletné peťky, že hrali 4 obrany a 4 útoky a prostě byl to jeden kolektivní velmi dobrý výkon, že jsme fakt nepustili supera do nějakých fakt velkých prečíslení alebo nějakých šancí. Malé chybičky tam vždycky nějaké vznikly, ale dali jsme 6 gólov, čo je jako pre nás velké pozitivum a prostě zápas jsme mali v té záverečné tretině už len pod kontrolou a jsme si to užili, že v podstatě že jeden taký kľudný zápas, ktorý jako jsme potrebovali. Takže len teraz ďalej nadviazať na to, ako ďalší super nás ťažký čaká taký, ktorý je pri nás v tabulke a proste dúfam, že to zvládneme, ako jak som hovoril už pred tým rozhovore, že proste tieto dva zápasy sú pre nás kľúčové a budeme sa snažiť získať v nich 6 bodov a zatiaľ sa nám 3 podarilo, takže dúfam, že ďalší zápas dopadne tak, jak dneska.